Kvůli nedostatku volných lůžek hrozí, že už si nemocnice nebudou navzájem vypomáhat a přerozdělovat pacienty. Problém řeší například nemocnice ve Slaném. Ve vysílání je teď s námi její ředitel Štěpán Votoček. Dobrý večer, pane řediteli, jak moc je situace s nedostatkem lůžek kritická? Dobrý večer. A jak je na tom vaše nemocnice? V tuto chvíli naše covidová kapacita je prakticky zaplněná. Zbývají nám jednotky lůžek na standardním oddělení, co se týká ventilovaných pacientů. Tak lůžka jsou obsazená na 100%. Pokud by se opakovala situace z přelomu ledna a února, kdy nám okolní středočeské nemocnice vypomohly a převzali zhruba 20 pacientů, tak samozřejmě bychom měli velký problém. Co další nemocnice v Česku? Jak jsou na tom? Jste s nimi v kontaktu? Jsme v kontaktu se středočeskými nemocnicemi. Situaci v jiných nemocnicích z jiných krajů sleduji v médiích. A obávám se, že jsme na tom všichni úplně stejně. Co by podle vás teď pomohlo? Jak by měl stát situaci řešit? Já snad ani nechci radit státu, ale rád bych apeloval na každého občana, aby si naordinoval svůj vlastní individuální lockdown, protože momentálně nejsme v situaci, kdy 50-tíkům umírají 80-letí rodiče, ale jsme v situaci a vidíme to u nás v nemocnici, že 80-letým rodičům umírají 50-leté děti. Pane řediteli, děkuji za odpovědi. Hezký večer. Naschledanou.